Čaute lidi, tady je Sosa a vítám vás do třetího partu ze hry Terraria. Mačar vás vítá u dalšího partu ze hry Terraria, když tak řekl. A konečně můžu mluvit pořádně nahlas, protože už je celkem den. Celkem je už jeden. Hodně den. Samozřejmě v reálu tady ne. Tak počkej, kde tady? No v reálu jakože jo, v reálu že jeden, v Terrarii není. Dobře. Doufáme, že neděláme nějaký chyby třeba, co byste nám vytknuli, tak... Napište! Jo, pište, ať pište. Není nuda. Pište, ať je co zlepšovat. Co se pocem? Čekej. Zadním stromy. Hele, zombík, toho jsem už tady... Klasického zombíka jsem tady už neviděl strašně dlouho. Ale ono prší, jak to, že nemá pláštěnku. Tak oni jsou někteří s pláštěnkou a někteří bez. Hledám stromy, jo, prosím tě. No, já jsem to hodil, doha je. Já myslím, že ta sekira by měla být damage jak prase. Sekira. V reálu. Ale meč větší. No, tak podle mě sekiru, když zamíříš na hlavu, tak jako končíš, kámo. Tady byl teď slime s tím, tady nebyl slime s pláštěnkou, ale tady byl teda ten zombie, který měl slime na hlavu. Já vím, no. Já mám ten. Ten není dobrý. Mám zlišel. Jsem tady dole teď. Jde dole. Na spawn. Čekej. Jsem. Nejdou za ní stromy. Mám dárek. Pojď, stůj. Stůj. Mě se nehnívej. Op! Wow. Lol. Jdem si hrát. Jdem si hrát. Auva. Kde je? Šmejde. Kam šel? Kam šel ten balon? Kam šel ten balon? To je horor. Jumping. Ty to sebral. Jej! Já mám balonek. Já dobře, tak si ho vem. Naval, dej mi ho. Jsi takový čupka, ale kam Aport. Aport. A jak za ním šel? Hej, a jak se ten míček dá vzít, to je jak prostě, jak dáš nějakou určitou damage tomu míči, nebo jakože... Já nevím, prostě on se za nějakou dobu... Dá se brát. A 26 vůdů. Vůdů, panenka, bubule. Jej, doma ne, nezmíňuj vůdů, panenku. Ty jsi říkal vůdů. Já jsem říkal vůdů. Vem ho. Jo, vlastně, říkal jsem vůdů. Ale jakože dřeva. Vem ten míček. Nejde furt se brát. Víte, proč těžím dřevo, že jo? Z minulého partu určitě víte. Není dřevo! Proč z minulého partu určitě víte. Ještě ani jeden není na YouTube. Jo, máme trošku problém s uploadem na YouTube, protože tady u Marťana je internet úplně někoho. Jo. Takhle vám to nějak řeknu. Zposral. Takže dneska odpolko, se těšte na partování. Dneska odpolko určitě, jestli se bude chtít. No, tak mě se chce. Nešopuj, já nechci šopovat. Je celkem bolí u záda, jako. Tady tak pořád být skrčený, natažený a všechno možný. Je prázdná truhla, takže slova, tak počkej. Takže truhlu berem. Ale jako já myslím u nás doma. Je takhle. Tak to neber. Hobíku. To je blbé, jasně, já nevím, nej. Martine, udělám nám u baráku takový trošku sazeničky. Dobře, budeme tam mít takovou trochu farmu. No. Nafu. Hej, proč nic není v truhlách? Kam zmizelo to všechno? Ty jsi to přeházoval? Ne. No, to je dost v háji, já nic nevidím, ani nic vůbec, prakticky. Mm.
panenka vůdu je bůbule. Co to tady dělám? Věc, kterou se dá vrátit zpátky tady. Je tady v tý pokytu ten teleport, co ty je v tom? Jo, možná jo, no. To by se hodilo. Víte, co by se stalo, kdyby tady byl teleport? Nic. Nechtějte vědět. Ne, nic by se nezabudilo. Já myslím, že tady je. Samozřejmě až v hard modu, no. To je vlastně... Ten hard mod je takový level up, takový... Level up, jděte s tím do pítě. Jděte s tím do háje, tvá máma maraje. Hele, v každém partu mi prostě baterka napíše, že má 35 stupňů. Wow. Tak to bude tím, že natáčí, že? Ale v každém partu, chápeš to? Náhoda? Já myslím, že ne. Já myslím, že jo. Vypadní flyrybo. Flyrybo. Co tady je dřeva jako? Tu je dřeva jako prasat. Sice to nemá logík, ale... Dobrý. Ha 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 ha, fakt moc blbý. Tak jako, slimové neserte. Slimové neserte, maminku. To nemusí zmiňovat. Co? Maminku. Ní, mami. No dělej. Tati, mami, všichni svatí. Haha! Tati, mami. Ráda se zase posral. Dobré, bude to vypadat i tlsky. Bědem dom. Nějaký Glimli se chce nastěhovat, co kdyby si přestal dělat farmu a začal stavět? Ne. Naprosto retardovaný idiot. A proč nie? Protože se mi nechce. Protože už ne, to já mám. Tady potřebuji udělat ten, do nebe. Já vím proč ne, protože už to mám, víš, to bude možná logika. Tak by se měla to ptáš jako. No, protože chtěl bych přišel, protože jsi trapnej, Máte tu video? Natáčíme teď, pojď, ale dobře. Pojď, není na potáčení. Jo. Jinak, co teda děláš? Dobré, tohle neřešte, vůbec to neřešte, prostě. Ne, vůbec, to bylo jenom takový. Kdyby se natáčelo u mě, tak prostě se vyvěsí cedule natáčení a konec. Nemůže, já bych tu cedule mohl pořídit. Ale já mám 300 dřeva, jo? No co? To je vážně, oni to zvětšili, to stakování. No, já jsem měl 400, jo. Mhm. Ty už budu mít taky, no. Proč se Golden Fish nedá prodat za gold? Jo, no, to je divný. Proč jenom za silver? Mám 404 dřeva. Mám 333 dřeva. Dělej, pojď! Máš jich 218, jak vidíš. Jak vidíš? Bohužel jenom vidíš. No jo, no. Počkej, kam jdeš? No, nastěhuj se, nebo co se dělat nelíbí. Jo. Proč se nechce nastěhovat? Je tma, že by? Už! Je to Demolition, ten nehouby. Uní, držíš mi drát. Demolista, hele, bez něho se neobejdem, kámo. Granáty dělej! No, ale kde je ten? Ne ten demolista. Debilista. Tam je, hele. Hej, a taky už se neto. Už se ne... Mapa neto, ne. Tady je, demolista. Mapa už se neblbne. Když se odpojíš, tak to vždycky zmizelo. Co jak vždycky zmizelo? Mapa přece.
Jaká mapa? Měl jsi mapu, jako tady ta mapa. No, no tak když přece ona se vždycky jakoby stemnila, když se odpojila a připojila znova. V předchozích verzích. Nevím, o čem mluvíš. Nevadí. Já nevím, o čem je řeč. Blueberry, co to je? Blueberry. Tady to bude, tohle, ne? To bude jak Blackberry, prostě. Čum, tohle. A to se vždycky, dívej, to měl objevenýho, tak v předchozích verzích se to zatemnilo zase. A nebo jsem to objevil už teď. Wow! Co? Tohle. Jo, vlastně, no. A což je blbost, protože já jsem nebyl nahoře. Já jsem nahoře. No jo, ale já jsem tam nebyl, víš. Kde jsi? Já mám pro tebe dárky. A demolista mě pko... A já jsem to koupil a demolista. Kdybyste se ptali, co je tohleto za šmejda, tomu se říká andělíček. Jo, já na něho hodím granáty, kde jsi? Ty nahoře. Machá ti dolů. Kdo? Já. A střílí po mně ten Harry. Harpy. Taky padáš. Jo, to vypadá, to bude chtít heal potiony. Já jich mám. Hromady. Já mám 13, 14 tak. Tak 8 jenom. No teď jsem se vyhýlil krásně a dopadl se, takže mi to bylo hovno platný. Dobrý no, dobrý hoši, no dobrý, ne. Neser. Prostě ne, ty dostaneš, chápeš to? Jeeee. Zabili jsme jednoho z 5 miliard, který jsou nahoře. Já jdu pod baráku a házet ty jo, granáty. Hlavně tam prosím tě nehoď dynamit. Však granáty dělají taky ty výbuchy, ne? No, protože oni neníčí bloky. No háje. No jako bez tak bys to stavil tím pádem znova. Dynamit. Jestli budem někdy natáčet sérku z normální Terrarie, z PC herice, tak prostě uvidíte, co se stane s Mijakem, když uvidí dynamit. To je dynamit. Myslíš, že to může konec? Nevím, ale asi. O, já jsem hodil dynamit, ale to vypadá, letěl to někde směrem k našemu baráku. Dynamit. Dva, já nebo nebouchlo. Dynamit. Dobrý! Já si jdu koupit další. Hele, kolik máš srdíček? Dynamit. 3 a 2,5. 3 dynamitový. Kde jsi? Fakt, to jsou lagy. Oni jsou tu dva šmejdi. Já jsem mrtvý. Nech mi peníze. Zombie. No, zombie není jediný problém, který máme. Já jsem říkal, že to není jediný problém, který máme. Ne. Já chci půjdu, já potřebuji helpy. Já jsem říkal, že to není jediný problém, který máme. Dobře, tady tak si v pohodě, tady je to bezpečí, tady je to bezpečí. Sakra, dynamit. Dynamitem na vás, pojďte! Harpunovíci. Harpy jedny. Bacha. Harpo, pojď sem, ty harfo, nebo co si, jak se jmenuješ, ty šmejdec blbá. Už mi jde blbej, pojď sem. Oooo, nubíra! Nic! Ty vole, tohle je dusná bestie! Ty ojej. Je, pryč! Já si u tebe koupím ještě jedny granáty, jo, děláš dobrý věci. Ještě jeden dynamit. Dynamit. Dobrý, dělat hovno, není to stojí. Prděl. Dělej, pojď, já ti šlihnu přes dveře. Čo, kurva, hovno, prděl. Kde jsi rostl? Ale já jsem našel pas na harpíny. No tady, u nás doma. Na pipíny. Kam jdeš? Pojď ven. Ne, ty ne. Rostíku ty ne. Žigulík. Fuck off. Bacha. To dává damage. Co? Kam jsi jdeš? Kam si myslíš, že jdeš? Černony! Ne, dobře. Kolik dává ten match damage? No, 10. Aha. Jo, tak to si asi vykrv... Ne, asi zůstanu u boomerangu. Uaaaaa! Fuck off. Já ti tady budu posílat harpiny a ty je budeš killovat, jasný? No já, já nemám životy, já. Já taky ne, jako co si myslíš? Hej, ty jsi to tady vykopal? Ne. Tohle? Ne.
Ne, nevykopal, ty jsi ten hodil. Já tě zabiju, dělej, spravuj. No jo, já tam kopu, cestu. Medvídek se nasral. Víš, jsi divný? Víš, co ti já to řeknu? Tady neprší. FAKU! Ne. Ty jsi teke. Nedělej to! Ty vole. On si z toho usral. Ty taky. Já ne. Ne, hlavně v minulém díle, pardon. Žádno. Nebudem to rozebírat. No, najednou. Jo, už to je spravený. Dynamit. Chci jdu koupit dynamit. Co je to za klipost, ty kurva? Pičová, vynálezlo, pičé, kůlník. Počkáš, že zmlátím borůvkama. Dynamit. K čemu jsou? Co jsem to... Do, já jsem seděl borůvkej keř. Jo, ten nech zasadený. Já hodně mám ještě dynamit. No je celkem drahej. Já si jdu koupit dynamit. Dynamit. A hodně volíš, ne, dej mi dynamit. Kolik? Dynamit. Kolik mám peněz? Ale kdyby tady byl Miyako, tak by se si zešílel. Dynamit, ukáž. Dynamit. A ah, počkej. Pond. Tohle. A tohle. Dynamit. Divný mít. Divný mít. Hej, jedno to peřičko stojí 10 silverů. Dynamit. Co vydělám rychleji, že? Dynamit. Nevím, proč to pořád opakuju, protože to slovo se mi strašně líbí. Jo, já mám dynamit. Co jsem měl? Já si jdu koupit dynamit a jdu tě vybombardovat. Dynamit. Dynamit. Můžu prodávat blbiny. Dynamit. Kde seš? Nikde, kde nemůžeš. Řekni mi, kde můžu udělat důl. Nikde. Třeba tady bys na to přišel. Tady. Kde můžu udělat? Že bys to myslel tak? Jo. Už to dělám! Ano! Tak. Doufám, že je to někde v cestě, že jo? Myslím. Rup! Trošku lagy. Rup! Sorry za lagy teď, chvilku. Protože, wow. To je vážně lagy. Rup! Janis! Ty a. Kdyby nás slyšel Janis, tak by byl nasraný úplně Janis, úplně celý Janis. On tam začal, ty tam mi tam spadl! To je retard! Ale mě to neubral. Ale teď se tam nevčeče nedostali zpátky, a já taky ne. Čau. Jo, peříčko. On tam zatím dynamit spadl. Dynamit. Vle. Já budu killovat golden fishky a pak je budu prodávat a pak se to budu killovat. Oni jsou dobrý, ono se prodává celkem za hodně. Hej, bych chtěl něco drahšího. Houbičky! No teď jumpuju takhle blbě na stěně. Máme hlinu? Další golden fish. Ne, my máme dynamit. Jo, ty to jdeš zadělat? Ne, ty dám platformu. Na podzemní kopání. Jo. Později, já vidím, že se dokopem až někam do hajzlu, ale budeme to muset udělat tak, aby jsme se mohli slízat. Jak slízat? Když tam skočíš, tak se asi sejmeš, že? A jo, no. No a nesejmeš. Zabiješ se, protože čím víc to je? No já vím, jako to... Dynamit. Wow, prostě teď jsem viděl, jak se, jak se, jak se, jak se, jak teď jsem byl zázrak,
Ty vole. Teď jsem byl zázrakem. Ne, teď jsem viděl přírodní jev. Jak se stvoří lítající ryba, víš jak? Spavnula se přede mnou. Metr vysoko. Domů! Golden fish! What the fuck? Počkej, tohle bylo taky divný, já ji zabiju tady, ono se to objeví tady. Zase to, já jsem to tu celý rozbil, Rostiku, mi to spadne zas. Pokaždé ti to udělám. Dobře, budu stříhat. Ne, já to stříhat nebudem, ale... Už to tu není. Jdu blbě. Dynamit, dynamit. Podzemní kopání. Dynamit, dynamit. Dynamit, dynamit. Ty zapnu PVPčko. Ne. Sosa. No. Ty jsi to zapnul. Nemůže, já jsem nic takového neudělal. Tak já si přesto já zapnu PVPčko, že? Pak určitě to zapnu, ano. Já jdu dělat podzemní kopání, jo. Jo, jdem taky, no. Můžu udělat to. Kurva. Jo, jdem kopat, to je největší sranda. A myslím, že na harpě ještě nemáme dobrý vybavení, že? Jo. Máte ne? No. Tak běž první dolů, já nejdu. Mej. Jdem tady kopat do té mojí kopací jámy. Pojď kopat do kopací jámy. Jo, dobré. Kopat, to je to blbý slovo. Hele, golden fishky, já si je nazbírám. A když budu mít miliardu, tak je prodám a pak budu mít hodně. Vedle. Prostě máš taky dneska klid, jo? Teďka máš službu, jo? Jo? No, že jsi dal Petra. Já ty ořechy prodám. Silver. A jdeš teda kopat? Jo, jdu. A tady na máme něco na prodání, něco nevím. Jako... Doha, já jsem spal. Znova. Tak si kup dynamity, budem kopat naše dynamitama. Naše geo, že nemám peníze. Já mám hodně peněz. Máme něco na prodání, jo, máme. Mám strašnou peněz. Tohle. Oříšky. Oříšky, divný oříšky. Kupujem si u Meršanta divný oříšky. Takže. Tohle prodat. No, nejde prodat, tohle nejde prodat, tohle jde prodat. Wow. Tohle nedám, tohle 12 těch, wow, borci, no. Dynamit. Jdem koupit. Kde jsi? Dynamit, já už, počkej, já mám 3. Já koupím tak 5. Mám tu 10, jako. A mě nemáš, já mám 23. 23 čeho? Dynamitu? Jojo. A mi došly peníze. Tak 28, no. Větička. Já mám 2 ty, že? Ty taky už sakryš. A já si vykraftit třetí. Ty už můžeš? Jo. Větička. Jezdička, křížek, zavinač, vykřiší. Kolečko. Kolečko. Kde jsi? Dole. Lup! Už ho mám. Dynamit, fuck. Dynamit. Ten zombík skočil za dynamitem. Blbej. To je debil. Už jsi dál dole, jo? Mhm. Teď už ne. Kdybys to spadnul. Bacha, dynamit. Hej, nahází to tolik, proč oni bouchají za sebou a to pak nemá efekt. Ne, má, dívej. Dobře, no. A o to celé nevím. Musíme to dát takhle nějak. Bacha, dynamit! Ne to! Ne, fuck! Ty jsi zemřel dřív? Uberme penízky! Ne, neber mi to. Ale já tam mám svoje, no, já vím. Takže si je nechám já. Ne, nenecháš. Jak mám málo. Ne, ty jsi retard! To je tvoje blbost.
To je moje, moje, moje. Wow. Oh, dobré. Jej. To nic nebylo. Vážně to nic nebylo. Ne, fakt. Jo, jo, jo. Dynamit, dynamit. Jo, venicky. Hej. Moje. Ty tu žádný nebyly. Prostě už zase ani nepadají. Wow, dobře. Nemáš se dynamit. Já vím proč. Bylo zaplý PVPčko. Necháme ho zaplý, ať v PVPčku totiž nepadají peníze dolů, že jo? Mm-hmm. No, tak ho necháme zaplý. Mm-hmm. Jenom kdyby tě zabil mob, tak tě toto. Taky spíš. Pagov! Dělej bohni a nezabij mě. Dělej bohni. Už je mrtvej. Jo. Dělej bohni a nezabij mě. Fakt, z toho jednoho slima se vylíhly tři. No však jasně. A ze zelenýho, normálního. No. Ne nějakého special, sakra, vypadní, vole, debilní nápis. Hej, jak dlouho to ještě bude konvertovat? Já nevím. My to konvertujeme totiž let's play, že ano. Fuck off! Dynamit, dynamit. Jída dynamit. Au, ty! Dynamit! Vedle. Dynamit! Kámo, sakra, vedle. Hm? No a co? Ne, nebudem to dělat. Ale já tady... Wow, ty vole, víš, my jsme se prokopali brutálně nízko. Wow. Dynamit, dynamit, dynamit. BAM! BAM! Jdem pomoci. Hej, vidíš tohle? Shit. What? Lagi, bagi. Saki, haki. Hej, já už mám dynamity, já už mám peníze. Ale mám spoustu root, které by staly za nějaký to přepracování. Hej, tu je zase ten králík! Ne, necho. Jo, já jenom killnu, kdyby si náhodou směl něco padlo. Kde jsi šel? Třeba to vajíčko, víš to. A pak se spoužil prý. Já mám petas, sakra! Fakt, já jsem zapomněl. Zapomněl, vzpomněl, připomněl. Zapomněl, poměl, připomněl, že táta není žádný hell boy. Noj. Já už ani nevím, kam ty dynamity házíme, jako. Já nevím. Zelené propasti prostě. Je to brutální velká propast, ale si jdu vycraftit lepší zbroj. Wow. Počkej. My jenom toto potřebujeme dotočit, už to budu končit. To dělá to, my to potřebujeme dotočit, hned to bude. Mrtvej. Ty? Jo. Tak to ukončíme. Dobré. Takže... Už mám taky tu helmu i... Je, počkej, králík. Velký nebo malý? Jo, ten. Dazer, nebo Daisy, nebo jak se A jako jmenuje. Velký nebo malý? Ne, malej. Kill... To stříš u nás, nebudeš domů na pět. A asi jdu dom. Jdeš dom, jo? Mhm. Choda. Když prostě odpoledne, chceš nebo co? No asi jo. Takže my se s váma loučíme a uvidíme se u dalšího parku, takže čau.